To hned jedním z nejočekávanějších zápasů celého jara. Teplice Sparta, to je nejenom duel třetího týmu tabulky s prvním, ale také souboj dvou týmů, které velmi dobře zvládly závěr podzimu. Sparta navíc ovládla zimní přestupový trh, provedla nejdražší nákup i nejdražší prodej zimní přestávky. Co myslíte, je silnější anebo slabší? Pojďme se všechny změny připomenout. Svým nejdražším klenotem, dvoumetrovým dříčem s dynamitem v noze, zaplatila Sparta za nepostoupení do Ligy mistrů. Aby jsme byli stabilizovaní finančně i vzhledem velký investici do Strahova, tak jsme se rozhodli touhletou cestou. 117 milionů od CSKA Moskva vyrovnalo rozpočet, ale nového Jiřího Jarošíka Sparta na trhu nesehnala. Doufám, že se ty jeho úkoly rozdělí na víc hráčů. Navíc to byl hráč, který i když třeba se mu nemuselo dařit úplně nejlíp, tak vždycky dal velice důležitý gól. Bránění a hru ve vzduchu bude mít na práci příbramský Pergl. Zodpovědnost je to velká a doufám, že ho nahradím, no, co jiného mi zbývá. Tvořivost převezmou noví režiséři, Zelenka a hlavně Michalík. To je jeden z těch, co jsem myslel po Jarošíkovi, že musí přebrat roli, kdy třeba v utkáních musí umět rozhodnout on sám. Levá strana ale zůstala problémem i přes 50 milionů korun vložených do posil. Mareš totiž odešel do Ruska. Jeho nástupce Labanci hned po návratu z West Hamu zlomil kotník. Jiránka zase nepustila italská Reggiana. Dozadu tak byl znovu stažen Zbončák. 23 milionový nejdražší nákup zimy. V Liberci přitom platil za nejlepšího levého záložníka ligy. Trenér sám ví, co je pro mě nejlepší, ale já si nebudu vybírat určitě. No. Kotrba počítá s jeho výlety. Zbončák by měl vyřešit centrované míče ze strany, z levé strany, tak, aby ta naše hra nebyla stereotypní a aby se na ní soupeř nemohl jednoduše připravit. Ano, Sparta má problémy s obranou tím spíš, že i dnes bude chybět Zdeněk Grigera. Autor svého prvního reprezentačního gólu ve Francii totiž dostal v posledním podzimním kole v Liberci čtvrtou žlutou kartu a dnes bude stát. Teplice měli podobný problém, tedy problém vyřešit obranu a hlavně levou stranu. Vyřešili ho velmi zajímavě, získali totiž bývalého Spartana, pro kterého ten dnešní zápas samozřejmě bude obzvlášť pikantní. Petr Gabriel, neústupný bek, ale také gólové kladivo. Ve Spartě byl 4 roky, co sezóna to titul. V Kaiserslauternu více promarodil. Do Teplic přišel strhnout nálepku smolaře. Nějakou dobu jsem samozřejmě předtím nehrál, ale přípravu jsem prošel normálně bez problémů, takže se těším určitě a doufám, že to klapne a že budu na hřišti v sobotu. Přes zimu si doléčil zlomený prst a naštípnutý kotník. Hned byl nejlepším střelcem přípravy, když napůl bránil a napůl hrál v záloze. Naopak Petr Voříšek trénoval víc rezervou, myslel na přestup. Odmítl i ruskou Kazaň, tolik chtěl do Slávie. Za trenérem, pod kterým slavil životní úspěch, titul mistra Evropy. My jsme nabízeli částku 20 milionů korun, Teplice požadovali částku vyšší, byl v tom určitý rozdíl, který jsme nedokázali v danou fázi překonat. Život dá, nedá se nic dělat a určitě si myslím, jednou ta šance ještě přijde. Musíme hrát s tím, co je a vládě se k tomu vrátíme. Pokud loží tu naši finanční částku, kterou požadujeme, tak bude Petr uvolněný tak, jak jsme mu to slíbili. Ta částka se furt pohybuje okolo 25 milionů. Já nad nikým nelámu meč, jak se říká Petr Voříšek, je v našem kádru, musí se o to sportovně porvat. Samozřejmě, jestliže hráč projeví touhu opustit klub, tak já to zároveň budu respektovat. Tak právě František Straka dovedl Teplice k titulu nejlepší tým závěru podzimu. V posledních 10 kolech totiž prohrál jeden jediný zápas, stejně jako Sparta, a stejně jako Sparta se Zlínem. Sparta ovšem podlehla Zlínu doma a tahle porážka měla dozvuky ještě v zimě. Pro Spartu to byla v lize jediná podzimní porážka, ale trenér Jarabinského stála místo. Jeho nástupce v zimě udělal průvan, uvolnil celkem 10 hráčů, z toho 4 měli na zlínské ostudě přímý podíl. Proto, aby si i hráči uvědomili, že nikdy nejde mít všechno úplně zadarmo, že je potřeba se o svou pozici, o svůj denní chleba každodenně prát. Teplicím podobný řez prospěl na podzim. Trenér Straka získal ve svých 10 zápasech 25 bodů a tabulkou poskočil o 12 míst ze sestupové na pohárovou příčku. Dnes do té šatny fanatismus, prostě zapálení pro všechno, co se kolem toho fotbalu děje.
Proti Spartě povede tým poprvé. Na podzim jako asistent prohrál na Letné 0-1. Stejně Teplice podlehly naposledy doma. Pokaždé nezvládli úvod poločasu. Na Stínadlech je v 8. minutě setnul Sionko, na Spartě 10 minut po půli Karel Poborský. Snad, říkám snad v uvozovkách, to třetí místo uhájíme. Samozřejmě víme, o co nám jde. Samozřejmě, když porazíme Spartu, bude ta pozice ještě o něco lepší. Ale to nezáleží na Spartě, to bude záležet na celém vývoji v naší lize. Tak mými hosty jsou asistenti obou týmů, tedy nový asistent Sparty Jaroslav Šilhavý a teplický asistent Jan Poštulka. Jehož syn v tom dnešním utkání ale chytat nebude. Pane Poštulko, co se stalo Tomášovi? Tak už je všeobecně známo, že byl hospitalizován minulou neděli ve vojenské nemocnici ve Střešovicích a bylo podezření na akutní zánět žaludku. Ovšem mimo je také druhý brankář Havel, který je po operaci vazů, to znamená, kdo bude chytat? Já už bych nerozlišoval druhý, třetí. Radek Havel jednoznačně nemůže, protože je to příliš krátká doba po tom těžkém zranění. Bude chytat Radim Vlasák a já to vidím jako realitu. Prostě Radim Vlasák je jednoznačně ligový golman, který zkušenosti ligový má a myslím si, že asi si nemohl přát lepší zápas na comeback, vrácení se na hřiště, než je Sparta Praha. Tam spíš mám trošku strach, aby nebyl moc přemotivovaný. Podívejme se tady, jaké sestavě bude čelit Radim Vlasák, prosím sestavu Sparty. Tak v brance bude Jaromír Blažek, před ním Pavel Pergl, Jan Flakbart, Lukáš Zelenka, nový kapitán Karel Poborský, Marek Kincel, Tomáš Hipšman, Martin Petráš, Jiří Homola, Tomáš Jun a Martin Zbončák. V té základní sestavě jsou tady jen tři hráči, kteří byli v základní sestavě v tom posledním vzájemném zápase proti Teplicím v prvním kole, a to Hipšman, Poborský a Zelenka. Za chvíli se nám ukáží náhradníci a rozestavení týmu a tím se nám odtajní hádanka, kde nastoupí Martin Zbončák. Pane Šilhavý, kde nastoupí a proč? Tak nakonec jsme se rozhodli, že Martina Zbončáka necháme na svém místě, kde hrál v Liberci, a nastoupí tedy na levé straně zálohy. Proč? Protože ten poslední test absolvoval v obraně, takže se očekávalo, že nastoupí také v obraně, takže nebude to něco pro ně nezvyklého? Tak určitě ne. Jako to místo, na kterým dneska nastoupí, na to je zvyklý a tam nastupoval v Liberci, takže to určitě nebude nezvyklý. V přípravném posledním zápase jsme ho zkoušeli, tu alternativu jsme zvažovali a rozhodli jsme se takhle, že bude hrát na kraji zálohy a za ním bude hrát Martin Petráš. My už jsme v těch předzápasových reportážích naznačovali, že by úkoly Jiřího Jarošíka mělo převzít více hráčů. Vypadá to tedy na Pergla a Zelenku? Tak tyto dva hráči nastupují ve středu zálohy. Jestli ty jeho úkoly samozřejmě nemůžeme srovnávat ani Zelenku, ani Pergla s Jirkou Jarošíkem, ale prostě ty jejich úkoly jsou daný, ale všichni víme, že Jirka Jarošík byl platný hráč pro Spartu, ale nemyslím se, že byl nenahraditelný. Pane Poštulko, je nevýhoda pro Teplice, že ty jeho úkoly převezme více hráčů? Tak já myslím, že ne. Já myslím, že tam už se natolik dobře znají a my jsme pozorovali, rozebírali způsob hry a myslím si, že Sparta je a vždycky bude takový muslo, že i tady bych řekl, že je mírný favorit a my uděláme všechno pro to, abychom dneska uspěli. V jaké sestavě to uděláte všechno pro to? Podívejme se teď. Teplice budou mít tedy v brance Radima Vlasáka, před ním Vladimír Leitner, Petr Gabriel, Karel Rada, kapitán Pavel Horvát, Luděk Zelenka, Jan Rezek, Tomáš Hunal, Roman Lengiel, Jiří Skála a Michal Kolomazník. Petr Gabriel se tedy vrací do ligy po 2,5 letech a hned proti Spartě, kde působil. Pane Poštulko, to musí být obrovský motivační faktor. Tak pro něj určitě. Myslím si i to, že po zkoušce v záložní řadě se trenér rozhodl postavit ho na jeho vlastně stabilní místo do čtveřice obrany. Je to jeho levá strana a doufám, že se toho zhostí dneska velice dobře. Ale Petr Gabriel právě v té záloze byl nejlepším střelcem přípravy. Já vím, ale něco je příprava, slabší soupeři, nepříjemný terén. I dneska máme fantastický terén a rivala z největších, takže myslím si, že dnes to půjde. Pánové, otázka pro oba, co očekáváte v úvodu zápasu? Tak v úvodu zápasu je to úvodní zápas jara, vidím poměrně dost lidí, dobrá atmosféra, věřím, že obě mužstva předvedou dobrý fotbal a
úspěšným výsledkem koncem pro nás. Přál bych si výborný fotbal, je to ale první utkání jara, bude to těžší. Čekám spíš ze začátku očukávání, protože myslím si, že objem už to dobře vědí, o co dneska jde, ale potom by to mělo být hlavně fér utkání a se šťastným koncem. Panové, já vám děkuji, přeji oběma hodně štěstí. Všechno už se chystá k výkopu zápasu, takže slovo patří komentátorům. Těmi jsou Václav Titlbach a muž, který je v minulosti svázaný s oběma kluby, tedy se Spartou i s Teplicemi, tedy Josef Pešice. Dobré odpoledne, vítáme vás ze stadionu na Stínadlech z tribuny. Díváte se na hlavního rozhodčího tohoto zápasu Jaroslava Járu, 38-letého Západočecha, který bude tedy řídit ten úvodní zápas jara, úvodní zápas 16. kola Gambrinus ligy, kdy se utká třetí Teplice a první Sparta. Náboj jako hrom, šlágr hned na úvod jara Gambrinus ligy. Samozřejmě Josef Pešice záměrně vybrán na tento zápas, protože Spartu opustil teď vlastně, respektive loni na podzim. Teplice vedl v roce 99 velmi úspěšně a odešel odsud v roce 2000, takže kádry Teplice příliš nezměnil, Sparty výrazně. Předzápasová prognóza. Dobré odpoledne, já doufám, že uvidíme pěkný zápas. Myslím si, že v obě mužstva prošly během roku a přes zimu takovým tím procesem přeměny a myslím si, že bychom mohli vidět na úvod jara hezký fotbal a doufám, že padne i do zbranek. Tak všechno už je připraveno v útoku teplického týmu. Se přeci jenom místo Pavla Verbíře objevil Jan Rezek, co na to Josef Pešice? Tak je to do jistý míry překvapení, ale Rezek je mladý hráč, zdravý, bojovný a já myslím, že Teplice dneska budou především na tu bojovnost a dravost spoléhat, tak asi v tom vidím, proč nastoupil, nebo proč dostal Rezek přednost před Verbířem. Trenér Jiří Kotrba, který usedl coby hlavní kouč na lavičku Sparty. Vedle něj jste viděli asistenta Jana Stejskala, který má na starost brankáře. A první střela zápasu na branku a vyslalý kapitán týmu Pavel Horvát, mimochodem osobnost, klíčová osobnost Teplic, na kterou sází oba trenéři. František Straka říkal, že skutečně zápas bude zřejmě pod jeho taktovkou a trochu obavy z něj měl i Jiří Kotrba, jak mu vyjde zápas, podle toho se bude asi vyvíjet hodně. A tak Pavel je právě hráč velkých zápasů, dokáže v takovýchhle utkání vzít taktovku na sebe, dokáže dát neuvěřitelné přihrávky, zakončit, vystřelit, už to předvedne v první minutě a já si myslím, že by mohl být opravdu jednou z největších postav dnešního zápasu. Tady vidíme posilu, která přišla z Kaiserslauternu na hostování. Petr Gabriel přeci jenom bude hrát dnes na levém kraji obrany. Luděk Zelenka v souboji s Janem Flachbartem, je pískáno, rozhodčí Jára byl velmi blízko tohoto přestupku a odpískal faul na nejlepšího střelce teplických. To je on, 29-letý Luděk Zelenka, jeho souboj s Janem Flachbartem. Takže první nebezpečí pro branku Jaromíra Blaška, tady kouč domácích, 44-letý František Straka. Obracel Pavel Pergl, nová posila Sparty, který přišel z Příbramy. No a tady Jan Rezek, který přeci jenom trochu překvapivě nahradil Pavla Verbíře, protože Teplice hrály v takové ustálené sestavě, kromě Gabriela vlastně to byla ustálená sestava, vítězství na Bohemians, vítězství tady z Blšany v našem přímém přenosu a nakonec remíza na Synotu. Určitě výhoda, že má František Straka ustálený kádr. Samozřejmě, jestliže se mužstvo drží pohromadě a ten kádr se hraje víc zápasů v 11-13 lidech, vždycky to má velký vliv na souhru mužstva. Samozřejmě Sparta prošla velkou změnou a my se díváme na golmana Radima Vlasáka, který musel nahradit, jak už jste slyšeli v úvodu našeho přímého přenosu, Tomáše Poštulku, ale pozor, Karel Poborský. A to byla boční síť Vlasákovy branky, ale Sparta naznačila, kudy asi bude její síla dnes. Tak je to, bude to jeden z rychlých protiútok, výborný zpracování Juna, přihrávka prakticky z druhý a Karel Poborský šel sám na branu. Bohužel dostal se do strany a nepodařilo se mu zakončit tak, jak by si sám asi představil.
určitě Sparta bude spoléhat na sílu Karla Poborského, který sehrál vynikající zápas, tak jak celá naše reprezentace ve středu na Stade de France, a určitě ta ofenzivní síla Sparty bude dnes na pravé straně. Nový muž ve spartianském dresu Jiřího Mola, který dnes tedy hraje prostřed obrany společně s Jimšmanem. Nedovolený zákrok Jimšmana na zelenku, bude se kopat proti spartianské brance. Roman Lengiel bude rozehrávat. Luděk Zelenka v souboji s Petrášem, tady je Jimšman, ale už neudržel míč na hřišti, takže příležitost pro domácí, pro žlutomodré. Tady je talent roku 2002, Tomáš Jimšman, juniorský mistr Evropy. Tak teď přikryl Luďka Zelenku, nedovolil mu rozehrát nejlepšímu střelci domácího týmu, který už dal 6 gólů při 14 startech, vše se dělo pod trenérem Františkem Strakou. Pojďme si tedy něco říct v rozestavení obou týmů. Teď už je to patrné, že Sparta skutečně bude hrát s Jiřím Holmolou a s Jimšmanem uprostřed obrany a Martin Petráš půjde na levý kraj obrany, protože v té přípravě to tak nebylo. Martin Petráš spíš hrál na levém kraji zálohy a hrál tam Martin Zbončák. Prohodili se, bude hrát Martin Zbončák, tady ještě jednou postavení mimo hru spartianských tučníků. Martin Zbončák tedy na levém kraji zálohy, vedle něj Pavel Pergl, Lukáš Zelenka zprava, Karel Poborský, no a útok jasný Tomáš Jun a Marek Incl. Tak určitě dneska bude důležitý, jak se, v jakým stavu se ukáže spartianská obrana, kde ať chce nebo nechce, bude vidět ten odchod Jiřího Novotnýho, který 13 let nebo jak dlouho působil v obraně, a byl to takovej hráč, bez kterého si dřív Sparta nedokázala tu obranu představit, a já jsem sám zvědavý, jak se s tím dokážou hráči vypořádat a jak ho dokážou nahradit od prvních kol. Tak tady dispečer a hlava domácího týmu, kapitán Karel Poborský, teď kontruje. Rezek uplatnil svůj důraz v souboji se Zelenkou, bylo to naprosto čisté. Tady Jan Flakbart, který naskočil na pravém kraji spartianské obrany, kde nemůže hrát pro 4 žluté karty Zdeně Grigera. František Straka, který s týmem 8krát vyhrál, tady v Teplicích ještě nestratil ani bod, podlehl jeden jediný zápas a to bylo ve Zlíně. No mimochodem i Sparta má se Zlínem své zkušenosti, na to by mohl Josef Pešice, určitě na to nerad vzpomíná, protože jediná porážka Sparty, která přišla v podzimní části ligy, byla se Zlínem a navíc doma. A do, přišla zrovna nevhod po vyřazení z Denizli Sport, takže nerad na tenhle zápas vzpomínám. Tak. Jiří Homola posílá z Jablonce. Marek Incl. Tady bude Jimšman před Zelenkou a tady musí rychle zpátky Pavel Pergl, který bude dnes plnit tu funkci defenzivního obránce, defenzivního záložníka. Bude vypomáhat čtyřčlenné spartianské obraně. Tady se díváte na záložníka Jiřího Skálu, který strávil 3 roky ve Slávii po operaci slepého střeva, se už ale nevešel do sestavy a tady při premiéře Františka Straky vystřídal, dá se říct, vystřídal v sestavě teplického týmu Petra Voříška.
Tak určitě bychom měli asi říct na začátku zápasu, že Sparta byla dnes... Ale podíváme na kontr Martina Zbončáka po levé straně. Leitner se vrátil. Ještě Poborský a bylo to už na dlouhou nohu. Sparta byla velkou neznámou, protože v podstatě odešlo z tohohle ustáleného kádru 9 hráčů základní sestavy. Odešel Horák, Šíl, Mareš, Čížek, Novotný, Jarošík, Obajdin, Babnič, Zavadil. Přišli 4 hráči, Labant, Pergl, Homola a Zbončák. Labant je zraněný. V podstatě se ten tým obměnil. Obměnil a zúžil se kádr celkově, protože tak, jak bylo předtím ve Spartě asi 30 lidí, tak dneska mám pocit, že mají asi 24 nebo 25 hráčů, což je podstatně míň. A já si myslím, že je to... že to bylo velice důležitý a že to bude určitě ku prospěchu věci. Protože ten obrovský kádr 30 členek přinášel jenom problémy. Každopádně ta zkouška ohněm přijde až dnes v tom prvním jarním kole, protože přeci jenom přípravné zápasy, všichni hráči už se na to ohromně těšili. Teprve ukáží tu sílu toho mužstva, stejně tak jako Teplice. Samozřejmě ty přípravný zápas a potom ligová soutěž nebo soutěžní zápasy jsou úplně o něčem jiným. A já si myslím, že oba trenéři to dobře vědí a většinou to bývá tak, nebo se říká, že když se nedaří v přípravě, tak to bývá dobrý potom na ostro a uvidíme, už ten první zápas ukáže, jak prostě to bude. Pro spoustu hráčů je to i premiéra. V jedné části ligy v jiných dresech musíme připomenout samozřejmě Jiřího Homolu. Musíme zmínit Martina Zbončáka, který hraje svůj první zápas ve Spartě. No ale také Petra Gabriela, který hraje svůj první zápas v teplickém dresu. Tady Karel Rada odvrátil. Pergl to zkusil střelit z voleje, ale střela mu nesedla. Kolomazník. A začátek zápasu napovídá, že obě mužstva se budou snažit útočit především po stranách. U Sparty to bude hlavně Karel Poborský a nově příchozí Zbončák, který budou určitě se snažit tahat útoky a podporovat útok. A na druhé straně domácí, myslím si, že Michal Kolomazník bude hodně nebezpečný po pravé straně a bude se snažit dostávat do koncových situací, protože pro tu jeho hru je to vždycky charakteristický. Tak teď slovenský reprezentant Martin Petráš hodil out, Lukáš Zelenka. Končák už se nedostal k míči, tady musel rychle zpátky Tomáš Hipšman. Mu čtvrtá žlutá karta Tomášovi Hipšmanovi, takže budeme muset hrát velmi opatrně a velmi čistě tenhle zápas. Skála. To bude Leitner. Další slovenský reprezentant, tentokrát z teplické strany. Na Michalíka, který má v nohách ten středeční zápas proti Rumunsku, ale ten na hřišti není. Tady Jan Rezek a bude se kopat od branky Jaromíra Blaška. Jinak musíme, tady je Pavel Verbíř, který se dnes nevešel do základní sestavy Františka Straky. A vedle něj sedí ještě Radek Divecký, nedávno oba tvořili útok teplického mužstva. Byli to hráči prakticky, bez kterých si diváci nedovedli stínadla představit, nebo hru na stínadlech představit. A dneska jsou tady hráči noví, je tady Luděk Zelenka, je tady nový Rezek, takže vidíte, že i Teplice procházejí tím vývojem a přeměny mužstva. A je vidět, že i oni rozšiřují kádr a snaží se prostě
přivést nový hráče. Ano, tam byl Jan Reze Kubíček, který vystřílel Teplicím 3 body v poslední minutě v Brně a tím se vlastně usadil na nějakou, na nějaký čas v základní sestavě. Tady ho máme. Poslední 3 kola zase hrál útok ve složení Zelenka Verbíř a vedl se velmi dobře. Zelenka 6 gólů, Verbíř 3 góly, takže ten útok Teplic vlastně 9 gólů. Na druhé straně nově složený útok Sparty Tomáš Jun a Marek Kincel, vlastně každý hráč po jedné brance, a to ještě v posledním utkání v Liberci, kdy Sparta vyhrála 2-1. Taky fakt, že oba toho moc nenahráli během podzimu, že Tomáš Jun i Marek byli zraněný a neodehráli takový velký počet zápasů, aby dali moc branek, ale já věřím, že ve Spartě prostě je jedno, jestli hraje Kincel nebo jestli hraje další útočník, a myslím si, že všichni 4 útočníci spartianský jsou velice vyrovnaný a že v průběhu sezóny se dostanou na hřiště všichni. A je otázka, který z nich se nejdřív chytne střelecky, že jo? Což je pro Ústov vždycky strašně důležitý. Tak teď zapracovala nově stvořená stoperská dvojice Tomáš Ipšman, Jiří Homola, tady bývalý hráč Bohemians, Jan Flachbart. Tady Petráš, který si vlastně vyzkoušel ten post levého obránce právě v Liberci v tom posledním zápase na podzim. A tady Michal Kolomazník. Ipšmanovi přišel na pomoc ještě Petráš a vše nakonec vyřešil Jaromír Blažek, který se teď ve 30 letech stal jedničkou Sparty. Chytá prakticky od 5. podzimního kola, kdy vystřídal Michala Špita. Unál a zažehnal to nebezpečí, protože za ním byl Tomáš Jun, Zelenka Horvát. Kapitán domácího týmu, ale teď si nerozuměl s Janem Reskem. Asi se tam na něj Pavel zlobí, že byla šance dát přihrávku do běhu a žádal si od Reska pohyb dopředu. Karel Povorský takovým dloubákem posunul dopředu Zelenku. Ještě Zvončák. Spartané se teď dožadovali penalty. Ale hraje se dál. A to byla obdobná situace, kde právě Zbončák tím náběhem si vyžádal přihrávku do pokutového území a situace byla velice nebezpečná. Jo. Petráš. Zbončák tentokrát v postavení mimo hru. Tady je Martin Zbončák. Tady je ještě na ten zákrok. Tady je to vidět, Zbončák se dostal mezi dva hráče, přebírá na prsa. No, těžký, je to těžký jo, tohle posoudit, ale důležitý byl ten náběh, kdy jde hráč dopředu a žádá si pohybem tu kolmou přihrávku, což předtím vyčítal Horvát Reskovi, že tam nešel. Jo. Čili z toho pohledu si myslím, že Zbončák to vyřešil velice dobře. Tak byl tam kontakt dvojice Bunel Rada. Jsme říkali, Martin Zbončák asi bez diskuzí největší posila a také nejdražší nákup zimy za 23 milionů. Možná jeden z našich nejlepších ofenzivních levých záložníků ligy. Určitě mezi fanouškama se diskutovalo o týhle posile, protože už má taky svoje roky, že jo, já nevím přesně, ale myslím si, že 27 let ano. Martinovi Zbončákovi. Ale pro ten svůj pohyb, protože určitě tu levou stranu on zvládne, co se týče pohybu, tak proto si ho Sparta vybrala. Takže Karel Povorský, který tam svádí velké souboje s Petrem Gabrielem. Ipšman, Flachbart. Jinak bychom měli
asi říci všem fanouškům, že ten trávník je skutečně ve vynikajícím stavu. Celý týden se tady vlastně ohříval trávník. To temperovalo se na takovou tu teplotu mezi 5 až 10 stupni, myslím na povrchu toho trávníku, a myslím si, že jak Sparta, tak Teplice mohou být spokojeni, protože hrát v dnešním mrazivém počasí, skutečně mrazivém počasí na takhle kvalitním trávníku. Určitě nejenom ta kvalita toho trávníku, ale celý stadion, vidíte, že je velice pěkný. Většina míst sezení je krytých, čili divák je chráněný proti nepřízni počasí, a po téhle stránce si myslím, že se v Teplicích udělal obrovský kus práce, a já doufám, že se podaří tady zastřešit ještě tu jednu stranu a udělat z toho opravdu super stadion, který bude Teplicím závidět nejen všechny týmy v republice, ale i zahraniční kluby. Samozřejmě jediným záporem dnešního zápasu může být skutečně citelný chlad. Tady v Teplicích jsou 3 až 4 stupně pod nulou, takže určitě nic příjemného. Ale já věřím, že nás rozehřejí hráči svým výkonem, a nejen nás, ale hlavně diváky v hledišti a i u televize. Roman Lengiel, který není typickým pravým obráncem, ale při té konkurenci v teplické obraně stál na pravém kraji. Teď Leitner, ale zle netrefil. Hončák okamžitě hledal vysokého Marka Kincla. Karel Poborský, který má poprvé ve spartianském dresu osmičku na zádech a kapitánskou pásku, vše zdědil po Jiřím Novotném. To je krásná ukázka techniky v pohybu, kdy Karel Poborský dokázal se zbavit dvou hráčů a byl zastaven faulem Pavlem Horvátem. Souboj dvou kapitánů, takže rozehrávat bude ten spartianský, který rozehrává většinu standardek Sparty. Leitner a u něho Pergl. Výhoda, kterou teď ponechal rozhodčí Jára po zákroku Pergla na Leitnera. Myslím, že udělal velmi citlivě, teď nezdržoval hru. Gabriel. Leitner ztroskotal na Flachbartovi se Zelenkou, na Lukášovi Zelenkovi. Pavel Horvát, František Straka o něm tvrdí, tady vidíte Petra Voříška, o kterém se toho také hodně namluvilo a napsalo. Zatím zůstává v Teplicích, z toho jeho přestupu do Kazaně sešlo, pak sešlo i z toho přestupu do Slávie. Luděk Zelenka. Dobře se vrátil pro obranu Sparty teď Jan Flachbart a nemožnil Luďku Zelenkovi odcentrovat, protože v pokutovém území už byl Jan Rezek. No a kapitán domácího týmu Pavel Horvát, který prý v přípravě schodil až 7 kilo. No, tak to je hezký, ale já se tomu musím zasmát, protože jestliže těch 7 kilo nabral, tak to je velice špatný. Takže za to bych ho pochválil, že by schodil, ale určitě musel hodně nabrat a za to by měl, nad tím by se měl určitě on sám zamyslet. Tak, postavení mimo hru, které bylo odmáváno druhým asistentem Patrikem Filipkem, 34letým arbitrem z Prahy. Tomáš Jun. V době přihrávky byl. V sledové pasti a Patrik Filipek správně posoudil. Souboje s Hunalem, Rada s Kinslem.
trávníku. Zelenka. Luděk Zelenka s naraženým uchem zřejmě v tom souboji. No, tady to uvidíme ještě. A tam byl jednou, kdy si tam trošku loket, myslím, Romoli, nebo Pavla Pergla. Pavla Pergla. Martin Petráš vrátil ten míč žlutomodrým. Máme za sebou polovinu té úvodní části prvního jarního zápasu Gambrinus ligy, zatím tady na stínadlech Teplice Sparta, tedy 0-0, naprosto vyrovnaná partie. Je to naprosto vyrovnaný, je to vidět, že je to začátek sezony, že provázený řadou nepřesností, s řadou nervozitou hráčů, a myslím si, že i terén, ač je vynikající, tak dělá hráčům trošku problémy. Petr Gabriel teď fauloval Tomáše Juna, rozhodčí Jaroslav Jára. Byl také blízko tohohle přestupku, tady vidíte Tomáše Juna, tady provinilce Petra Gabriela. Stoper z Marťanského týmu, nový stoper Jiří Homola, ale tohle asi Flachbart nestihne. Jiří Kotrba dovedl k historickému úspěchu Jablonec na třetí místo a pohár UEFA i v Příbram, čtvrtá v lize a také pohár UEFA. Po dvou prvních kolech ale rezignoval, byl ještě v Olomouci, no a teď tedy novým trenérem Sparty, vybral si asistenty Jaroslava Šilhavého, Jana Stejskala. Se provinil Jan Rezek. Fouloval tohoto muže Jana Flachbarta. Unal Leitner. Rezeka tady uplatnil Jiří Homola ty své přednosti, pro které na Letnou přišel, vynikající hru hlavou. Petráš, ten podskočil ten centrovaný balón a Kolomazník to udělal velmi dobře a chytře vystřelil hned, bez přípravy. Tak byla to velice hezká akce, kdy přetažený centr Pavla Horváta, myslím si ale, že kdyby zvolil zpracování výčep, tady je ta přetažená přihrávka a Petráš couval, neměl balon pod kontrolou, tady mohl si myslím Michalík i převzít, teda Kolomazník převzít a jít do gólové situace. Ale je to těžký, hráč se musí vždycky rozhodnout, má možnost buď vystřelit nebo převzít, jo. Kolomazník se rozhodl pro střelbu, kdyby dal gól, všichni by řekli, že to udělal správně. Tady je opět Michal Kolomazník, kterého teď v závěru přípravy trochu trápilo to operované koleno, ale bylo to spíš z námahy a z přetrénovanosti. Jinak 5 gólů na podzim, velice dobrá střelecká bilance Michala Kolomazníka. No a tady Lukáš Zelenka, který zatím ještě ve Spartě na ten svůj první ligový gól stále čeká. Nastoupil s novým účesem do jarní sezóny. Já bych řekl, že se čeká i na veliký výkony Lukášovi, protože Lukáš je hráč, který má v sobě fotbalovost, má v sobě inteligenci a umí uvolnit hráče do gólových situací a fanoušci Sparty a i nakonec vedení Sparty se od něj strašně slibovalo a já doufám, že Lukáš to splní v průběhu dalších roků ve Spartě. Ano, on svým způsobem i hraje o místo v sestavě, protože při tom posunu z Bončáka na levý kraj zálohy je jasné, že Pergl bude hrát defenzivní štít a Poborský má své místo jisté, takže on bude s Michalíkem zřejmě bojovat o to místo. Zřejmě budou alternovat o to místo středového hráče, takového toho tvořivého, a samozřejmě můžou být zápasy, kdy budou hrát oba, ale je
jednoznačně to tam k tomu i ten příchod z Končáku vzpěje. Tak viděli jste Pavla Horváta. Jeho levačka teď bude hledat spoluhráče v pokutovém území. Blažek si křikl a šel po tom míči a okamžitě velice rychle založil akci. Karel Poborský si teď přeběhl na druhou stranu. Sami jste viděli ten terén, který už není vyhřívaný. Jaký je rozdíl? V podstatě led, ano. Tomáš Hipšman. Jiří Homola. Ale odevzdal, teď odevzdal míč Leitnerovi, ten okamžitě na zelenku, tady je Hipšman a Jaromír Blažek. Skála, u něj Lukáš Zelenka. Dovolil se spartianský hráč podle signalizace druhého asistenta Patrika Filipka. No a tady Dýmovnice, podání fanoušků Sparty. Víme, že to nebude mít vliv na průběh tohoto zápasu, tak jen jsem to dořekl, už je to tady bude. Jaroslav Kára přerušil hru, volá si samozřejmě hlavního pořadatele. Tady vidíte 38-letého Západočecha, který letos v sezóně spískal Spartu v Jablonci, Teplice tady s Českými Budějovicemi. A je ve výběru těch perspektivních sudí UEFA s předpokladem postupu do elitní skupiny, tam, kde je Beneš. Tady Jiří Kotrba využívá té chvíle, aby dal pokyny Martinu Zbončákovi. Tak Dýmovnice se na štěstí velmi rychle rozplynula, takže Jaroslav Jára se ještě domlouvá s prvním asistentem Miroslavem Zlámalem. Sektor spartianských Proudies, tady už golman letenského týmu Jaromír Blažek. Unal vyskočil na Kincla a odlavičkoval, teď Marek Kincl, Tomáš Jun. No a tady bude Tomáš Unal, který měl náskok před Karlem Poborským. Hergl prohrál ten vzdušný souboj a bylo z toho opět nebezpečí. Podání Jana Reska, Luděk Zelenka. Uvolnil se přes flank Barta. Tady se vrátil Pavel Pergl. A Jan Flagbart dostává první žlutou kartu tohoto zápasu. Šlápl si tam na kapitána domácího týmu Pavla Horváta. Tak Jan Flagbar toho pod trenérem Jarabinským v podstatě mnoho nenahrál, hrál asi posledních pár minut v Hradci. Ale teď musí v podstatě hrát, protože Zdeněk Rigera má žluté karty a pak se posune zřejmě, až bude moct hrát Grigera na levý kraj obrany, než se uzdraví Vlado Labant. Honza Flagbart je univerzální hráč, může hrát na pravý straně, tak na levý, může hrát i v záloze, což má své výhody, ale má to i tu nevýhodu, že pak trenér ho s ním zalepuje díru tam, kde je potřeba. Dneska jednoznačně zaskakuje za Zdeno Grigeru, protože to je hráč, který má svý místo jistý, bych řekl. 33. minuta 16. kola Gambrinus ligy, úvodní zápas jara tady v Teplicích. Hrají třetí Teplice s první Spartou, zatím bez branek.
0-0, Skála v souboji s Petrášem, Karel Rada, Pavel Horvát, Weitner. Weitner hledá Luďka Zelenku, tady je Kolomozník. Znova to je tak přetažená přihrávka z levé strany na pravou na nabíjajícího hráče, s čímž se dvakrát Teplice dostali do nebezpečných šancí. Je to jeden ze způsobů, jak překonat tu zónovou obranu. Diagonální přihrávkou na naběhnutí hráče. Michal Kolomazník, který kdysi přišel sem na Stínadla z Brna. Druhý nejlepší střelec týmu po Lučku Zelenkovi, který teď přiťukával na Pavla Horváta, ale tady už Lukáš Zelenka. Odklouzl Kolomazník, ale jsou tam u něj čtyři Spartané, takže Lengiel a Petráš a bude se kopat, přestože se tu Romanovi Lengielovi hrubě nelíbí. Branky Jaromíra Blaška. Kincel a Ipšman. Končák v souboji s Romanem Lengielem. Končák, který hrál v tom přípravném zápase proti Slovanu Bratislava na levém kraji obrany včera na tréninku Sparty. Kdy to vypadalo, že naskočí na ten levý kraj zálohy, byl evidentně potěšen to faktem, že může hrát víc dopředu. Samozřejmě pro hráče, který přichází do mužstva jako nový, tak vždycky pro něj je lepší, když může hrát na té pozici, který je zvyklý. I když jsem přesvědčený, že Končák by zvládnul tu druhou roli, ale pro něj samotného a pro tu sebedůvěru je určitě lepší, když nastupuje na místě svojho. Tak. Oba kapitáni dnes rozehrávají většinu standardních situací. Teď v tom žlutomodrém podání, v podání Pavla Horváta. Nenašel Michala Kolomazníka, který byl přikrytý Martinem Petrášem, který tedy zaujal post po Jiřím Novotném. A v té přípravě a dnes bude hrát na levém kraji hraje, na levém kraji obrany, kde potom zřejmě bude místo Vladimíra Labanta ve spartianské sestavě. A k Labantovi to bude ještě nějakou dobu zřejmě trvat, než se vrátí na hřiště a Martin Petráš může hrát i zleva, může hrát zprostředka. Je to taky takový univerzálnější typ. A v posledním zápase na podzim Liberci dokázal, že prostě i na této pozici hraje výborně. A odehrál jeden z nejlepších zápasů. Tomáš Hunal, který do podzimní sestavy tady v Teplicích naskočil v šestém kole. A vytvořil velmi dobrou stoperskou dvojici společně s vicemistrem Evropy Karlem Radou. No, teď další vicemistr Evropy Karel Poborský, Lukáš Zelenka. Dobře to udělal, teď se uvolnil, naznačil střelu a uvolnil se doleva a je z toho další rohový kop. To jsou právě věci, pro který Lukáš je na hřišti, tohle těch by se tam mělo objevit víc, takový ty fotbalový šme, kdy naznačí, zasekne a dobrou přihrávkou vyzve spoluhráče k zakončení. Takže další rohový kop, Karel Poborský. No, Radim Vlasák tam měl přeci jenom problémy. Určitě to pro něj také vůbec není jednoduchý zápas naskočit za Tomáše Poštulku, který odchytal celou podzimní sezónu, navíc
Radim Vlasák naposledy chytal soutěžní zápas před rokem v Brně. Teprve jeho 37. ligový start. Ale je to zkušený 29-letý golman. Martin Petráš. Tam je Kincel a bude tam dvojice Huna Leitner před Junem. Hazovat bude Petr Gabriel. Dostane na spartanské straně Jan Flachbart. Faul Luďka Zelenky na Tomáše Hipšmana. Luďkovi Zelenkovi také hrozí čtvrtá žlutá karta. Střelec tisícího gólu teplické historie. Když si vzpomenete na ten zápas, který jsme musili v přímém přenosu tady odsud zjistíme, kdy Luděk Zelenka ve čtvrté minutě dal jediný gol Blšanům a dal ten tisící gol Teplici. Skála a Jan Rezek může hrát, nebylo to postavení mimo hru. Před Zelenkou Hišman, ještě Skála, jeho levačka. Jiří Skála. Otec dvojčat, mimochodem tady v Teplicích tři muži v základní sestavě, kteří mají dvojčata. Jiří Skála, Karel Rada, Petr Gabriel. To je hezký, doufejme, že jsou to syni senátoři a že budou po otcích. Tak u Gabriela jsou to dva syni, pokud mě paměť neplete, a Rada a Skála mají holčičky. Takže čtyři děvčata a dva kluci. Pavel Horvát, Luděk Zelenka v souboji s Flachbartem a ten řeší nekompromisně odkopem na tribunu. Když si hrával Bohemians Jan Flachbart ofenzivního záložníka, chvílemi útočníka. A to svědčí o té jeho univerzálnosti, o který jsme tady mluvili. Pavel Horvát si to rovnal na pravačku, ale přišel u pomoci obraně Pavel Pergl, Lukáš Zelenka. Uvolnil se kolem Leitnera, ale vrátil se Michal Kolomazník. Postavení mimo hru a v něm Jan Rezek. Bylo bezpečně máváno Miroslavem Zlámalem. 29-letým rozhodčím také z Plzně. Stejně tak jako Jaroslav Jára. Slavu Zlámalovi se mluví, že by mohl být nástupcem Evžena Amlera na evropské úrovni. Tady ještě jednou ten zákrok na Lukáše Zelenku. No, blíží se nám pomalu závěr prvního poločasu. Se odbývá uprostřed hřiště a je to hodně, hodně plné osobních soubojů a také nečisté hry. Všechny ty první příznaky, jak říkali ze Přešice toho jara. Karel Rada. Zelenka opět přiklid. Jiřím Homolou, Kincel na zemi po zákroku Skály. Tak je vidět, že obě mužstva se snaží neudělat chybu a používají
k tomu, aby tu chybu neudělali, veškerých prostředků, to znamená takových těch taktických faulů ve středu hřiště, po stranách, kde nehrozí přímý nebezpečí, aby se stačili sformovat obranu. A Tomáše Juna, ale ten byl přikryt s Tomášem Hunalem, tady Petr Gabriel. Rezek v souboji s Jipšmanem, znovu Gabriel, Horvát. Teď Poborský a přeci jenom je odevřenější ta obrana žlutomodrých. Tomáš Jun nestačil odcentrovat, respektive ten jeho centr mu přikryl Karel Rada, který dal při poslední šesti zápasové šňůře neporazitelnosti vítězný gol v Olomouci, kde mimochodem také kdysi působil. Třetí rohový kop podání Sparty a Karla Poborského. No a Jiří Homola se málem zapsal do střelecké listiny ve 45. minutě, kdy si naběhl na centr Karla Poborského, odchovanec Přerova nad Labem, kopal v Čelákovicích. Také ve Slávii to čas zkoušel Jiří Homola a pak tedy za tři roky v Jablonci dal 6 gólů a neunikl hledáčku z Sparty. Já si myslím, že hlavně ten odchod Jiřího Jarošíka, který byl výborným lavičkářem, i Jirka Novotný byl velmi dobrý lavičkář, donutil Spartu k tomu, že scháněla typově hráče, který je výborný ve vzduchu a který bude při obranných standardkách útočných nebezpečný. A tím myslím si, že Homola je a takovou tu, s ním se určitě podařilo nahradit tu výškovou ztrátu odchodem Jarošíka a Jirky Novotnýho. Tady je Tomáš Jipšman, který bude vhazovat, tak ne, Martin Petráš. Ale všichni Sparťané teď velmi pečlivě přikrytí. Končák Lengielem a ještě tam přišel Kolomazník i Hunal. Martin Zbončák se neprobil přes tu tříčlenou zeď, vše vyřešil Radim Vlasák. Pokyny Jiřího Kotrby v závěru prvního poločasu. Flakbar teď nezasáhl míč, takže příležitost pro Reska. Leitner. Poborský. Lukáš Zelenka, ale u něj Hunal i Skála. Je tady závěr. Jaroslav Jára odpískal. Skončil první poločas úvodního jarního kola Gambrinus ligy, zatím Teplice Sparta 0-0, vy si o přestávce dejte penaltu, no a za těch 12-13 minut opět ze Stínadel nashledanou. Úvodního utkání fotbalového jara zatím hrají domácí se Spartou 0-0. Na lavici zůstal Petr Voříšek, který se rozcvičuje. Jste vlastně nejdražší hráč, jakého Teplice byli ochotni prodat. Jaké to je, že zůstáváte na lavici? Tak já se taky necítím, že by byl nějaký nejdražší hráč, ale úplně v pohodě, fandím Mustu a doufám, že se že ten druhý poločas dotáhne do vítězního konce. Váš nadřízený Štěpán Popovič říkal, že nabídka z Kazaně pořád trvá. Uvažujete o tom odejít ještě v průběhu zimy? Tak je pravda, že ta nabídka furt je, ale já si moc vážím, ale rozhodl jsem se zůstat v Teplicích. Už jste jednou Kazaň odmítl, chtěl jste jít do Slávie, to znamená, čekáte na to, že byste tam mohl odejít v létě, že to jednání by se mohlo obnovit? Tak určitě mrzí mě, že to nevyšlo, ale život je dál a budu čekat na ještě nějakou šanci a doufám, že ta šance přijde. V čem je pro vás Slávia zajímavější než Kazaň? Tak myslím si, že asi fotbalově je růst. Jít třeba ve stopách jako Štěpán nebo Ruda Skácel a spíš ta kariéra u mě řítězila. Petře, já vám děkuji. Už jsou obě mužstva na hrací ploše, takže slovo mají komentátoři Václav Titlbach a Josef Pešice. Ano, ještě jednou dobré odpoledne ze Stínadel, z tribuny Teplického stadionu. Společně s Josefem Pešicem vás zdravíme na úvod druhého poločasu toho úvodního jarního zápasu, byť
mrazivém odpoledni tady v Teplicích. Teplota teď zhruba minus 5 stupňů tady na komentátorském stanovišti. Gól jsme neviděli za těch prvních 45 minut, příliš šancí také ne, nejvíc asi zaujala diváky ta šance Martina Zbončáka a jeho průnik, který zlikvidovala dvojice Tomáš Hunal, Karel Rada. Tak samozřejmě, já myslím, že ten terén je náročný, už o tom mluvili oba prezidenti v poločase. Terén je skvěle připravený, ale přesto je hrozně náročný, protože mrzne a klouže to a je vidět, že ten pohyb hráčů není ideální a těžko se bude kombinovat a navíc je to začátek, takže uvidíme, co fotbal přinese dál. Ano, oba trenéři, jak František Straka, tak Jiří Kotrba, neměnili sestavy na začátek druhého poločasu, alespoň tak, jak máme možnost teď podívat se na hřiště. Ano, vypadá to, že je to všechno stejné. My se potom ještě k těm sestavám a k rozestavení pochopitelně vrátíme. Tam si ještě vysvětloval Tomáš Jun a Karel Rada ten střed v pokutovém území. Ano, tady to vidíte. Došlo ke srážce obou hráčů a Jan Flachbach bude vhazovat až do pokutového území, dlouhý aut až na Marka Kincla, Lukáš Zelenka, no tam byl Tomáš Juna, opět byl přikrytý Karlem Radou důrazně, takže se k míči nedostal. Tady je muž, který za Spartu debitoval už v 16 letech v lize, no a v 17 si zahrál pod Ivanem Haškem dokonce poločas Champions League na Arsenálu. Martin Zvončák. Něj Karel Rada. Tomáš Hunál. Znovu bezchybně zapracovala žluto-modrá stoperská dvojice. Luděk Zelenka, ale nepropasíroval míč na Michala Kolomazníka. Teď už Hipšmán v tvrdém souboji s Jiřím Skálou, pokračuje se dál. Homola. Už ty první minuty znova ukázaly, jak ten terén je náročný, hlavně stabilita hráčů je není tak dobrá, protože jim to klouže a přihrávky často jsou nepřesný právě z toho, že ta stojná noha podkluzuje. Tak viděli jste pokyn, možná jste slyšeli pokyn trenéra Sparty Jiřího Kotrby na Tomáše Hipšmana, aby si nenechal míč pro sebe, aby okamžitě rozehrával. Od Jana Reska se odrazil míč v zámezí. 7113 diváků, to si myslím, že je velmi slušná návštěva. Vzhledem k mrazu, který tady na drsném severu panuje. Jan Rezek se přišel omluvit za ten zákrok na svého jmenovce Flachbarta. No, tady to vidíte. A bylo to přes balon, takže nebyl tam žádný úmysl faulovat. Horvát vracel, ale Hipšman si nechal ten míč péci při té stahovačce, takže Jan Rezek, u něj Martin Petráš. Znovu vracel Tomáš Hipšman a teď do třetice. Marek Kincl, Lukáš Zelenka a to může být průnik, obrovská šance, Martin Zbončák. Tak bezesporu největší šance určitě, Sparty. Určitě, která začala už na půli, já nevím, kamera nám to určitě ukáže zpátky, celou tu akci, tady Karel Rada ztratil balón a Lukáš Zelenka prostrčil do běhu Zbončákovi. Vončák mohl vystřelit, zvolil přihrávku a vracející se Gabriel zachránil tu situaci. No, to byla vyložená šance a myslím si, že z ní měl padnout gol. Že to může Sparta litovat to. Navíc Martin Zbončák si mohl dát při svém premiérovém
startu v leteckém dresu hned první gól, ale viděl možná lépe postaveného spoluhráče. Na druhé straně výborně pozičně zapracoval Petr Gabriel. Ale taková šance se musí využít, protože prakticky Gabriel se vracel na poslední chvíli a Jun se Zbončánkem šli ve dvou a měli náskok. Vynikající přihrávka Lukáše Zelenky, který dostal Martina Zbončáka do šance. Tady zákrok Tomáše Hunala na Tomáše Juna. Lukáš Zelenka. Tentokrát Petráš, který si tam zaběhl na levý kraj. Ale Sparta začala druhou půli daleko, daleko aktivnějc a důraznějc a už ty první akce ukázaly, že se zřejmě nechce smířit jenom s jedním bodem a že by ráda získala body tři. Postavení hru Michal Kolomazník. Patrik Filipek podmával. Tohle jsou pozice, které jsou velice těžké k zhodnocení a myslím si, že v tomhle to mají i ty pomezní a i hlavní rozhodčí velice těžké, aby to správně ohodnotili. Hipšman teď musí rychle spěchat zpátky, protože Luděk Zelenka udýchal na záda. Tady bude Jiří Skála, ale jenom k Pavlu Perglovi. Znovu Skála a znovu Pergl. Luděk Zelenka a Petráš. No, Pergl jenom k Leitnerovi, ten může rozehrát doprava a znovu. Michal Kolomazník a práce pro Jaromíra Blaška, který na podzim nedostal gól 7 zápasů v řadě. Měl 763 minuty bez branky. Zatím bez branky i na druhé straně Radim Vlasák, který chytá svůj premiérový zápas v teplickém dresu. Homola. Zelenka, Končák se nedostal přes Lengila k míči, Hipšmán, ale znovu souboj Skály a Lukáše Zelenky, Skála a teď může jít dopředu Jan Rezek, podobná šance na druhé straně. Lagbart. Zakročil těsně před Luďkem Zelenkou, Jaroslav Jára ukazuje, pokračuje se ve hře. Leitner. No, tak to byla velice podobná situace, kdy se podařilo Teplickým dát kolmou přihrávku na nabíjajícího hráče. Tady to vidíme. Rezek zprava zvolil přihrávku na Zelenku. Tady ještě jednou Skála, kolmá přihrávka. Výborná přihrávka za záda obránce na nabíjajícího Reska, ten zvolil přihrávku. Zelenkovi se nepodařilo zakončit, ale velice hezká akce, velice. Takže na ty obrovské šance 1-1 ve druhém poločase. Prvé Martin Zbončák, teď Luděk Zelenka. Obě akce je naprosto stejný. Kolmý přihrávky na rozběhnutýho krajního záložníka. Souboji ve spolupráci s Gabrielem Leitner, ale ta přihrávka Vladimíra Leitnera na Jana Reska nebyla přesná. Vyhodovat může Jan Flachbart, Tomáš Hipšmán, který také nechyběl na podzim v dresu Sparty ani v jednom ligovém zápasu. Thank you.
utekl a znovu mohl, ale jenom mohl vysunout dopředu Martina Zbončáka. Ta přihrávka nebyla přesná. Kolomazník v souboji s Petrášem. Lengiel. Obě mužstva se snaží takovou tu aktivní obranou, přesouvat tu aktivní obranu co nejdál od své brány, minimálně do oblasti středového kruhu a tam vytvářet pressing na hráče s míčem. Jan Rezek bude vhazovat na začátku 56. minuty. Původním zápasu jara v 16. kole Gambrinus ligy. Hrají tady na stínadlech Teplice se Spartou. Bez branek 0-0. Jan Rezek dostával se už přes Tomáše Ižmana, ale znovu v obraně Sparty teď zapracoval na jedničku Jan Flachbart. No a tím pádem to bude práce pro Pavla Horváta, který zahraje rohový kop. Tam hlavičkáři, je tam Lengel, je tam Rada, je tam Zelenka. I Hunal. Konec Karel Rada před Markem Kinclem přizdvihl ten balón a bude to další rohový kop, otečí jedno ze spartanských zadáků. A tyhle standardky, pokud je hráči dobře kopnou, jsou velice nebezpečný, protože pak stačí jenom, když hráč balon lehce lízne nebo změní mu směr a může skončit v brance. A Poborský nebo Pavel Horvát jsou hráči, kteří ho umějí zahrát velice dobře. A na přední tyč, kde byl dobře postavený Pavel Pergl a Sparta z toho těží Poborský. Tady je Lukáš Zelenka, vpravo má Juna, vlevo Poborského. Poborský. No a Jan Rezek v tísni a odkopával ten míč směrem k Radimu Vlasákovi. Je vidět, že dnes jsou mnohem nebezpečnější ty rychlé protiútoky, protože kombinace přece jen vázne a ty akce do rychlých protiútoků jsou velice nebezpečné, jak, tak jak to teď předvedla opět Sparta. Tak tady v poklidu Jiří Homola, který zatím působí velice klidným a sebevědomým dojmem z té stoperské dvojici s Tomášem Hipšmanem. Tak jako Petr Gabriel na levém kraji teplické obrany. Jan Razek přistrčil Jiřího Homolu a rozhodčí Jaroslav Jára mu to jde velmi důrazně vysvětlit, aby nedocházelo k atakům po odpískání hry. Pergl. Na straně se mu ukázal Martin Petráš. Okamžitě odcentroval Roman Lengiel a Skála, ale ztratil míč. Petráš, ale tady není nikdo, jenom osamocený Tomáš Jun a u něj Leitner i Gabriel. Radim Vlasák. Zánětu žaludku, který vyřadil Tomáše Poštulku mezi jednička v brance Teplic. No, tady jednička na lavičce domácího týmu František Straka. Karel Rada zdvojil teď tu obranu s Tomášem Hunalem před Kinclem. Gabriel Hunal Rada. Lengiel. Trošku riskantní kombinace, ale podařilo se z toho vyjít. A teďka v podstatě 3-2 v podání
Luďka Zelenky pochválíme. Pochválíme pro Spartu teď Jaromíra Blažka, který vystihl ten centr, ale znovu velice jednoduchá, rychlá akce žlutomodrých. Znovu kolmá přihrávka od Lenděla na kolomazníka nabíjajícího. Bohužel ty finální přihrávky zatím nejsou, vidíte, že to i s, že tam nabíjali dva hráči, snaha byla od kolomazníka je trefit, ale nemá to tu přesnost ještě. Každopádně ten druhý poločas daleko lepší než první 45-minutovka. Dva týmy mají velké šance a je na co se dívat. Jaromír Blažek. Bart. Vybral si Poborského, ale Leitner, Poborský, jsem se štěstím k němu ten míč dostal, ale Gabriel, Poborský teď musí rychle zpátky, ale Blažek levačkou zastavil ten balón. Pou. Pokračuje se ve hře. No a přitvrdilo se taky na trávníku. Tady je ten zákrok Gabriela na Flagbarta. A teď přijde zákrok Karla Poborského. Je vidět, že hráči využívají ty bojovnosti na hranici únosnosti, ale nemůžu říct, že by to byl... Ještě tady není to žádný zákeřný zákrok. Prostě hráč přijde o trošinku pozdějc nebo jde důrazněji do souboje, ale není to zákeřnost a to si myslím, že je strašně důležité. Tak teď oba kapitáni proti sobě, nahrávat bude Pavel Horvát. Zeď mu dělá Karel Poborský. Miroslav Jára odpískal faul na Tomáše Juna. Proměnil se znovu mladíček. Jan Rezek, teprve 20-letý útočník, který dnes nahradil v té základní sestavě Pavla Verbíře. Homola až domů, raději na Jaromíra Blažka. No a je před námi necelá poslední půlhodinka toho úvodního zápasu 16. kola Gambrinus ligy. Stále hrajeme. Nadle bez branek Roman Lengiel, u něj Martin Zbončák. Tady Hiršman a souboj s Luďkem Zelenkou. Petráš na Juna, Poborský s Leitnerem. Pavel Pergl vydřel míč, patička Poborského. Znovu Karel Poborský. Těsně vedle levé tyče a Hunal si tam s ním vyměňuje. Velmi nekompromisní názor. Tomáš Hunal tam vysvětluje Karlu Poborského, že zřejmě zasáhla kopačka při té jeho střele, ale to asi nebyl úmysl. Rozhodně ne a já si myslím, že Tomáš Hunál je typ hráče, který trošku umí zastrašit svýho soupeře a Karel se samozřejmě nechce nechat. Je to takový i hecování trochu mezi těma hráčema. Je to prostě boj se vším všudy. Je to prostě boj se vším všudy, i taktický boj. Takže neviděl bych tom nic špatného. Gabriel na začátku 64. minuty chtěl založit akci po levé straně přes Jana Reska a Luďka Zelenku. Tady je Pavel Verbíř, který půjde zřejmě místo Jana Reska na hřiště a doplní tak Luďka Zelenku. Svými zkušenostmi pomůže tomu útoku v těch závěrečných fázích zápasu. Tak, Karel Poborský. Flagbart ztratil míč. Naštěstí Pavel Horvát. Si ukopil míč do zámezí.
je to určitě hodně nervózní, hodně prestižní zápas. Víte o tom, že Teplice tady chtějí hrát o poháry, Sparta zase deklaruje to, že chce být první v lize. Jan Rezek a tam bude Blažek. Zatím v tabulce první Sparta 36 bodů, Teplice z 28 body ztrácí na Spartu 8 bodů. No a tady se svléká na spartianské lavičce pro změnu nejlepší střelec letenského týmu Michal Pospíšil, který dal 7 branek a je skutečně nejlepším střelcem Sparty v té podzimní části. Je asi sázka na zkušenost a snaha Jiřího Kotrby dát branku. Je vidět, že v obě mužstva se snaží dát útočníky do hry, nový čerstvý síly do útoku, čili chtějí zápas jednoznačně rozhodnout svůj prospěch. Jo. Pospíšil je útočník a Verbis taky, čili ta snaha po vítězství je jednoznačná. Znovu Kolomazník a jeho souboj s Martinem Petrášem, Hipšman, Lukáš Zelenka, Martin Zbončák. K němu se stahuje Skála i Lengiel. A střídání. Sparta bude střídat první, odejde Marek Kincl a na hřiště půjde, jak už jsem říkal, Michal Pospíšil, 23-letý juniorský mistr Evropy. Zřejmě sází trenér Kotrba na to, že Pospíšil je víc pohyblivější než Mára Kincel. A bude se snažit, aby útočníci byli trošku víc běhali, víc pracovali. Tomáš Jung v souboji s Karlem Radou. Se kopat proti spartanské brance. No a tady to střídání číslo 2 a další útočník, který půjde do hry, ale nepůjde ven. Rezek a odejde Kolomazník. Takže nastupuje bývalý kapitán teplického týmu, 30-letý Pavel Verbíř. Odchází druhý nejlepší střelec týmu Michal Kolomazník. Hodně toho naběhal na pravé straně teplické zálohy, sehrál výborný zápas. Určitě a zřejmě Pavel se postaví na jeho místo, i když Pavel dlouhý leta hrál v útoku, tak já osobně si ho pamatuju, když začínal v dorostu Sparty jako záložník z pravé strany, takže myslím si, že mu tenhle místo problém dělat nebude. Toku Teplic zůstalo to útočné duo Luděk Zelenka, Jan Rezek a Pavel Berbí zahrál místo na pravém kraji zálohy. Střelil 3 branky Pavel Berbíř v těch prvních 5 startech. Za teplický tým. Karel Poborský, narážečka na nového muže na trávníku, na Michala Pospíšila. Radim Vlasák. Znovu souboj Michala Pospíšila, ten s Petrem Gabrielem a s Tomášem Hunalem. Poborský na Juna. To vypadá, že Tomáše Hunala už chytají křeče. Po tom zákroku Karla Poborského, který byl odpískaný. A Tomáš je veliký bojovník a já si myslím, že tentokrát vydrží až do konce. Tak začala 70. minuta zápasu Teplice-Sparta. Velice bojovného zápasu, úvodního zápasu jara. Je před námi poslední 20-minutovka.
jste viděli v krátkém prostřihu asistenta Miroslava Zlámala, který se nedávno účastnil i mezinárodního turné hráčů do 17 let v Egyptě, kde byly 4 týmy z Evropy a 4 z Afriky a vedl se tam velmi dobře. Teď už ale musí dávat pozor na útok Sparty Tomáš Jun. Tady Karel Poborský, ale Petr Gabriel bude u míče dřív a nekompromisně ho poslal do reklamních panelů. Taky velká premiéra pro Petra Gabriela. No a tady vidíte reakci teplického publika na Karla Poborského po tom střetu s Tomášem Hunelem. Lukáš Zelenka. No a znovu Radim Vlasák, o kterém František Straka před zápasem tvrdil, že se nesesype, že je to zkušený 29-letý golman a to, že nahradí Poštulku v takhle vypjatém zápase, mu vadit nebude a zatím to potvrzuje Radim Vlasák. Zatím chytá s jistotou a já myslím, že už má i odchytáno, protože jak v Brně, tak už několik ligových zápasů odchytal. Jel a Zvončák v souboji, teď Luděk Zelenka a Martin Petráš. Bude se kopat proti Spartě, jak ukazuje Jaroslav Jára. Pavel Horvát, zbavil se Pergla. Verbíř, Luděk Zelenka. Petráš přikryl a vrátil na další rohový kop. No. Takže další rohový kop v 72. minutě. Teplice budou připravují další střídání, protože se svléká Pavel Holomek. No tak Pavel si tady vytrpěl svoje, v Teplicích dlouho marodil a je to hráč, který má vynikající hlavu a je to obrovský bojovník a myslím si, že trenér Straka ho posílá na hřiště hlavně znovu na zvýšení důrazu a proto, aby zvýšil tu výhodu vysokých hráčů nebo tu, prostě tu výškovou převahu, aby mužstvo mělo. Je to tady, odchází mladíček Jan Rezek, který se sednatě byl v útoku s Luďkem Zelenkou. Loučí se s teplickými ochozy a přichází 30-letý zkušený Pavel Holomek, který tady skutečně, jak říká Josef Pešice, měl martýria, praskla mu češka, pak při operaci dostal šrouby, ty mu tu puklinu neudrželi, musel pod skalpel znovu. Takže stabilně střídal v těch posledních třech kolech pod zimu. Teď tedy naskočil do hry, Michal Pospíšil v souboji s Tomášem Hunolem a teď to bude rohový kop. Sparty zahrávat bude Karel Poborský. Začala 74. minuta zápasu, no a do pokutového území Teplic pochopitelně. Všichni hlavičkáři, je tam Homola, je tam Petráš, je tam Pospíšil. Nakonec Pergl, ale znovu pozorný Radim Vlasák. Slovanec brněnského fotbalu Lukáš Zelenka. Poborský, který je teď na levém kraji. Dal si to na pravačku a nepřekonal Radima Vlasáka. Mimochodem Karel Poborský vlastně rozhodl ten první zápas letošní sezóny, kdy Sparta porazila Teplice 1-0, dal jediný gól. A tady je vidět, jak se ty sestavy proměnily. Zhruba 7 až 8 hráčů na každé straně úplně jiných. Tak je vidět, že Sparta prošla tím přes zimu tou výměnou a hráčskou. Horvát. A dostane Pavel Pergl žlutou kartu po zákroku na kapitána žlutomodrých. Takže Pavel Pergl, odchovanec kompresorů, který kdysi ve Spartě hrával, ale ligu odpustil až po Košanech,
Vršice má nahradit Jiřího Jarošíka, zdědil po něm ten post defenzivního štítu a do něj, vlastně za něj do Příbramy odešli Zavadil a vlastně byl Svoboda. A je to taky potřeba říct, že to je jeden z hráčů, který vyrůstal ve Spartě, je to odchovanec Sparty a myslím si, že vždycky je dobrý, když tyhle ty hráči, který vyrůstali ve Spartě, se tam vrátí, protože ta výchova mládeže ve Spartě vždycky byla dobrá a přinášela svoje ovoce. A vidíte, že Pergoli, když obklikou, tak se znovu do první ligy vrací. Tady jsou nějaké sedačky, které přilítly na příčtě ze sektoru hostujících fanoušků. Teď Luděk Zelenka v souboji s Lagbartem, tam ošetřovaný Homola. Viděli jste krev na jeho čele. A připraven také Rastislav Michalík. Ano, vidíte, že nebude to rychlé s návratem Jiřího Homoly. Rozhodčí ani nemůže s tím krvavým šrámem na hřiště poslát. No a znovu Jaroslav Jára, který zřejmě bude sjednávat pořádek, oba kapitáni. A rozhovor s hlavním sudím tohoto zápasu. Slavem Járou. Tak Rastislav Michalík už připraven zasáhnout do hry. Můžeme teď, když je hra přerušena, si i připomenout tu bilanci Teplice a Sparty. Ta je velice zajímavá. Tady na Stínadlech vyhráli Teplice nad Spartou jednou jedinkrát v roce 1999. A to 4-2, hat-trick tenkrát dával Michal Bílek a shodou okolností byl to Josef Pešici. No, byl jsem trenérem Teplic a myslím si, že to byl jeden z krásných zápasů, který se tady odehrál, vyprodaný hlediště 20 000 lidí a málo kdy se stane, kdy soupeř po zápase přijde a pogratuluje vám a já jsem tenkrát po zápase přišel Mirek Pelta a říkal, my můžeme být šťastný, že jsme dostali jenom 4 góly, takže byl odehraný ze strany Teplic výborně. A na druhou stranu, když už tak člověk vzpomíná, tak zase musím říct, že jednou jsme měli rozehraný zápas na vítězství na Spartě a v poslední minutě šel kousek sám na bránu a nedal a z toho útoku jsme dostali gól a prohráli jsme a čímž jsme vlastně pomohli Spartě k titulu, protože jsme pak asi za 3 kola na to vyhráli na Slávii. Takže ten fotbal prostě přináší situace, kdy se to rychle otáčí a proto je zajímavý, proto je hezký a proto si myslím, že diváci na něj chodí a my v něm rádi pracujeme. Tak na hřišti došlo ke změně, odešel nejlepší střelec domácího týmu Luděk Zelenka s 6 brankami. Dnes si tedy tu svoji vynikající bilanci podzimu nevylepšil a nahradil ho 28letý hráč, který tady snad hraje od malička v Teplicích, Radek Divecký. Měl problémy s holení kostí, s naštípnutou holení kostí na sklonku podzimu, takže nehrál. Teď tedy na hřišti další velice zkušený hráč. Možná jste viděli, že se tam připravoval v jednu chvíli u spartianské lavičky i Rastislav Michalík, ale Jiří Kotrba si to ještě s tím střídáním rozmyslel. Důležité pro Spartu je, že na hřišti už se zalepeným obočím je Jiří Homola a tady bude Jaromír Blažek. Abych řekl, že to souvisí právě s Homolou, protože nevěděl, jestli nebude muset třeba střídat Homolu a čili asi ještě chvilinku čeká. Michal Pospíšil a u něj opět Tomáš Žunel, tady Divecký v souboji s Karlem Povorským.
nejdřív potrvá. Udělí pokyny svým svěřencům, ale také František Straka, který teď vyhnal Diveckého nahoru do útoku. Na levé straně mu bude pomáhat Pavel Holomek, na pravé Pavel Verbíř. Horvát souboj s Lukášem Zelenkou. Pavel Holomek. 10 minut nás dělí od závěrečného výzdu. Stále na branku tady v tom úvodním zápase jara čekáme. Samozřejmě, že obě mužstva v téhle fázi budou především hrát na to, aby branku nedostali. Leitner. Vracel Tomáš Hipšman, tady Michal Pospíšil, ale Lukáš Zelenka už se k míči nedostal. Skála, Holomek, Horvát. Blackbart získá ten míč po souboji s Janem Blackbartem a teď střídání a odchází Tomáš Jun, který také nedolepšil tu svoji střeleckou bilanci a přichází na hřiště Radim Holub, který je vlastně nejlepším střelcem Sparty současnosti s 52 góly. Na podzim prakticky nehrál, protože měl operované koleno. Ale Radim je hráč, který dokáže se velmi dobře orientovat v pokutovém území, dokáže i spolupracovat do kombinace hráče. A myslím si, že v závěru bude velice nebezpečný a taky prošel těžkým zraněním, ale věřím, že se znovu zapojí do toho. Takže v té závěrečné fázi zápasu to se dalo předpokládat. Pozor, teď Poborský, zabíhal tam právě Radim Holub. Vyměnili oba trenéři, jak František Straka, tak Jiří Kotrba, vlastně kompletně celé útoky. Odešel Luděk Zelenka, Jan Rezek, odešel Tomáš Jun, Marek Kincl. A je vidět, že ty útočníci to mají opravdu těžký, protože jsou prakticky 2-4 obráncům, svádějí řadu soubojů, musí hodně běhat, musí se podílet na obrané fázi a ty síly jim rychle odcházejí, čili trenéři spíš z těch taktických důvodů střídají útočníky. Obrany jsou celiství a nechtějí do toho zasahovat, teda trenéři neradí, pokud nemusí. 83. minuta zápasu tady na teplických stínadlech. Jiří Kotrba, za ním asistent Jaroslav Šilhavý a další asistent Jan Stejskal. Tady hráč, který sem na stínadla právě ze Sparty přišel, Roman Lengiel. Tak to bude pochopitelně práce pro Karla Poborského. Kromě Hipšmana a Flachbarta většina Spartanů v pokutovém území a odvracel Petr Gabriel, Flachbart, Pospíšil v souboji s Tomášem Hunalem, tady bude Pavel Horvát, Pavel Verbíř, Vladimír Leitner, ale ta přihrávka až moc dlouhá na Pavla Horváta. Znovu to ukazuje, jak prostě v těch kombinacích mužstva ještě nejsou dobrá. Dokážou si dát 2-3 narážečky na jeden dotyk a pak přichází chytná přihrávka. Je vidět, že je to prostě začátek sezóny. Michal Pospíšil a odpískán zákrok Petra Gabriela na něj. Jste to mohli vidět ještě jednou v našem opakovaném záběru. Tomáš Hipšman, Pavel Pergl, Lukáš Zelenka a Jan
Jan Flankbar tady má přeci jenom víc prostoru, ale chtěl to zkusit rovnou z první centr do pokutového území a viděli jste, jak to dopadlo. Samozřejmě postrádali v dnešním zápase, kromě Tomáše Poštulky na levém kraji zálohy. Dušana Tesaříka, který piká za žluté karty, Sparta tedy kromě Grigery a zraněného Labanta, ještě Sionka, kterým se také zotavuje. No, pro Jiřího Homolu to byl dnes skutečně křest ohněm. A tady už v sektoru spartanských fanoušků zasahuje policie. Radim Holub. No, tam někdo z teplických obránců, ano, těsně před Martinem Zbončákem přizdvihl ten míč, takže v 86. minutě další nebezpečná situace před brankou domácího týmu a venku z pokutového území zůstal jenom Pavel Verbíř. Dá se, že Sparta má v závěru víc sil, tlačí Teplice a uvidíme, jestli se jí podaří rozhodnout. Gabriela Horvát, rychle s míčem pryč, tady Flachbart a Pavel Verbíř. Musel opět na trávník před křižujícím Radkem Diveckým. Tak před námi ještě dramatické určitě 4-5 minut, protože Jaroslav Jára bude nastavovat. Domácí pod Františkem Strakou ještě nestratili ani bod, ale na druhé straně Sparta venku ještě neprohrála, takže ta bilance je velice vyrovnaná. Jediná ztráta Sparty na venkovních hřištích byla venku vlastně v derby na Strahově ze Slaví 0-0. Který toho také hodně naběhal v teplické záloze, ale to je šance. Michal Pospíšil chtěl procpat ten míč na Martina Zbončáka, ale Roman Lengiel dobře přečetl hru. Tady vidíte reakci hostující lavičky. Kolik budeme nastavovat? Nevíte. Holub. Ale nepřesná přihrávka na Petráše. Ipšman. Závěr patří Spartě. Bergl to zkusil z hodně úctivé vzdálenosti, ale hodně vedle. Takže Radim Vlasák neměl práci. Tady je Rastislav Michalík, který také kopal za slovenskou reprezentaci teď ve středu proti Rumunsku. Společně s Petrášem a teplického týmu tam byl také Vladimír Leitner. Gabriel a jeho zákrok na Holuba. Začala 90. minuta, poslední minuta řádné hrací doby tady na Stínadlech. Další obrovská šance. To je asi jedna z posledních příležitostí a standardní situace většinou takovýhle zápasy rozhodují, pokud se vyvede nějaká. Tak ještě bleskové střídání, odchází Lukáš Zelenka, přichází Rastislav Michalík. Je to i pro leváka, myslím, že by se dal mohl zapojit do té standardní situace, ale spoléhají na Karla Pogorského.
Tak Karel Povorský, ale odvrátil Tomáš Hunal a pomohl mu i Pavel Verbís na hranici pokutového území. Pavel Horváth teď naskočil do Jana Plachbarta. Tady ještě jednou zákrok teplického kapitána. Čtyři minuty bude nastavovat Jaroslav Jára, takže ještě necelé 4 minuty bude trvat ten úvodní zápas jarní sezóny roku 2003 tady na Stínadlech. Teď pro změnu zákrok Jiřího Molina, Radka Diveckého. Je vidět trošku ta nervozita, ty fauly, že obě mužstva opravdu dělají všechno pro to, aby ten zápas vyhráli, ale zřejmě to dospěje do remízy. No. Ano, ještě 3 minuty se bude hrát. Karel Rada posílá míč na Pavla Holomka, Michalík. Ale tady je jenom Karel Rada. Znovu Rostislav Michalík, pospíšil Michalík, tady je Holub, ale vrátil se Leitner a také Skála. A teď Pavel Horváth. Dostal se, propasíroval se přes Flachbarta, ale Hipšman přikryl Holomka. Skála. Znovu uvolnil prostor Pavlu Horváthovi, jeho centr z levé strany. Tady je Lengiel. Je to gól. Neuvěřitelný závěr. Tam byla chyba ve spartianské obraně. My to uvidíme ještě jednou. Řekl bych, že to byla nešťastná situace. Nevím přesně, od koho se to odrazilo. Tady Horváth dokázal odcentrovat, přetažený centr na Lengiela. Ano, Lengiel tam určitě byl tím mužem, který hlavičkoval. Hlavička zpětná. Aha, a tak je to jasné. Homola trefil Diveckého. Takže nový muž ve spartianském dresu Jiří Homola, který chtěl odhlavičkovat na roh, trefil pro Spartu nešťastně Radka Diveckého a ten se raduje ze své branky, velice důležité branky, protože ta zřejmě přinese Teplicím 3 body, 31 bodů v tabulce a pro Spartu velmi nepříjemnou ztrátu, která zůstane samozřejmě první, ale nepřipíše si tady na Stínadlech ani jeden jediný bod. Do konce zápasu jedna jediná minuta. Určitě nečekaný závěr. Myslím si, že se svou roli tady sehrálo rozhodně štěstí, protože nebo smůla, kdy Homola se snažil odvrátit míč do autu a trefil ležícího Diveckého. No. A od něj se odrazil míč vlastně do nekrytého rohu branky Jaromíra Blažka, ale to k fotbalu patří. Takže Teplice potvrdili být šťastným závěrem, že to s útokem na přední příčky tabulky Gambrinus ligy myslí opravdu vážně a ten jejich souboj se Spartou a ze Sláví o čelo ligy bude velice zajímavý a dramatický. Samozřejmě nesmíme zapomenout ani na Liberec. Samozřejmě ligový jaro teprve začíná, je před náma prakticky 16 kol celých, se může ještě ledaco stát, nebo 15 kol. Tak každou chvíli Jaroslav Jára odpíská ten úvodní zápas 16. kola Gambrinus ligy mezi Teplicemi a Spartou a Teplice vedou těsně před koncem brankou Diveckého, vlastně už v nastaveném čase.
1-0. Nightmare, Verbis. Tak Pavel Verbis už teď samozřejmě hraje na čas. Už to vypadalo přesně, jak říkal Josef Pešice, že se oba týmy rozejdou odpovídalo. S nerozhodným výsledkem, což by odpovídalo průběhu hry, ale i ten šťastný gol, který k tomu patřil v závěru, dává Teplicím příbodovou pečeť za tímhle zápasem. Ještě Holub, ale tam je Rada, ale Radim Holub ještě zůstane u míče. Uvolnil se, odcentroval, ale tam se vrátil kapitán Pavel Horvát. Je tady závěr. Teplice porážejí Spartu 1-0 brankou v nastaveném čase. Autorem šťastného, ale velice důležitého gólu Radek Divecký. Tak já si myslím, že v druhém poločase jsme viděli určitě lepší fotbal než v poločase prvním. Mužstva hrála mnohem aktivnějc a viděli jsme i víc nebezpečných šancí, gólových šancí doslova. Dá se říct, že nakonec v závěru rozhodlo štěstí ve prospěch Teplických, kteří zvítězili 1-0. Tak obrovská radost domácího publika. Tady vidíte Františka Straku a střelce vítězného gólu Radka Diveckého. Tady Luděk Zelenka, Jiří Skála v obětí svých spoluhráčů, tady přátelské gesto s Lukášem Zelenkou. Tak pojďme se podívat na tu branku, která vlastně rozhodla ten úvodní zápas jara. Tady je důležitý, že Skála dokázal zaseknout a dát Pavlovi Horvátovi znovu kolmou přihrávku do volného prostoru, do běhu. A Pavel Horvát našel Lenděla. Ano, teď je ta hlavička Romana Lengela, která se odrazí k Homolovi, ten trefí Diveckého. Teplice tímhle gólem porážejí Spartu 1-0. My se loučíme s Josefem Pešicem, mějte se hezky a u příštích fotbalů znovu naschledanou. Naschledanou.